Milé tanečnice, vítejte u dalšího dílu našeho pravidelného programu Tančíme proti dobromyslnosti od Hanky z Ložnice. Vítám vás u speciální balkánské edice. Jsem tady v balkánské plné polní. Vlastně je to taková zatím poloviční polní, protože nemám sukni, ale budeme ji dneska potřebovat. Takže si sukni připravte, stačí víceméně jakákoliv široká sukně na trénink, co máte doma. Stačí třeba tréninková sukínka, o které můžete chytit nějaké cípky a trošku s nima mávat. Takže můžete si případně i představit, že máte sukni, já budu tady také zatím pracovat s imaginární sukní, abyste viděli moje nohy. A sukni si vezmu až úplně na závěr a ukážu vám něco s prací se sukní. A taky uvidíte, jak ta naše mini choreografie bude vypadat. Je to zkrácená verze písně Kedolor v balkánském podání, v podání balkánské rekovky. Je zkrácená asi tak na čtvrtinu, takže se nebojte, zvládnete to se mnou. Naučíme se nějakou techniku, ale hlavně se pořádně uvolníme, protože v Balkánu je důležitý úsměv a uvolněnost. Už se stačí zaposlouchat do hudby a je to tam. Tak. Takže nejprve rozcvička, technika, potom choreografie bez sukně, abyste viděli všechno, co dělám nohama, protože jakmile si vezmu sukni, neuvidíte už od pasu dolů nic, kromě sukně. Takže pustíme se do toho, dáme si rozcvičku, krásně se rozhýbeme, prodýcháme. Takže pojďte rozložit váhu v chodidlech rovnoměrně. Uvolníme lehce kolena, vtáhneme břicho, vtahujeme od stytka kosti k pupíku. Já jsem měla oběd před chviličkou, takže v choreografii je obrácená vlna, tak to ještě možná bude zajímavé. Ale stáhneme, co to jde, oběd, neoběd. Vtáhneme břicho, zpevníme střed těla, žebra jsou u sebe, taháme je dolů. Hrudník lehce otvíráme nahoru, ale nepovolíme, neprohneme, neotevřeme. Ramena taháme dolů od sebe, krásný dlouhý krk a vytáhneme se s temenem hlavy ke stropu. Rosteme, rosteme. Nádech. A výdech. Nádech. A výdech. A výdech. A ještě jednou. A výdech. Prokroužíme ramena. Co největší kroužky uděláme. Tak a ještě větší. Půl kroužky hlavou krásně povolíme. Srovnáme hlavu, prokýváme ještě dolů, podíváme se na špičky prstů a podíváme se do stropu. A ještě jednou. A ještě. Srovnáme hlavu a ze strany do strany můžeme se podívat šikmo nahoru do stropu. Srovnáme a povolupeme. Uvolníme hlavu, uvolníme ramena. Krásně se zahoupejte. A velký kruh. Navalujeme co největší. A ještě jedna dvojice. Povolíme, uvolníme, nádech, chytneme za ruku, můžeme trošku širší postoj, taháme nahoru a do strany, pořádně tajíme za ruku, protahujeme krásně celou stranu. Tak, teď se přetočíme šikmo dopředu, taháme pořád za ruku a prodýcháme mezi žebra. A nahoru, druhá, vytáhneme, protáhneme celou stranu,
Tak, šikmo se podíváme hrudníkem dolů a prodýcháme pořádně do žeber. A vytáhneme za ruku nahoru. Uvolníme. Tak, povolíme hlavu a rolujeme přes kulatá záda dolů. Obratel po obratli. Dole uvolníme se, vykřepeme. Zakýváme hlavou. Rozstřídáme kolena. Namalujeme ležetou osmičku na zemi. Nebo nad zemí, kam dosáhnete. Zastavíme uprostřed, rozstřídáme kolena a rolujeme přes kulatá záda nahoru. Tak, uvolníme. Prostřídáme kolena úplně volně, pohoupeme boky ze strany do strany. Nádech. Paty jsou na zemi, jenom houpeme. Ramena. A uvolníme. Skvěle. Tak, teď si zopakujeme trošku techniky, kterou budeme potřebovat do choreografie. Je to balkánský fusion s orientálním tancem, takže krom práce se sukní, tam budou i orientální prvky. A budeme tady tu obrácenou vlnu, kterou jsem avizovala už na začátku. Takže vzpomeneme si na, ten náš krátký příběh. Jdeme do baru, chceme si sednout na vysokou barovou stoličku, takže nepokrčujeme kolena, nikam se nepropadáme, jenom lehce vystrčíme, tady povolíme bříško, chceme se sednout, ale je tam nalitý nějaký studený pivo, tak rychle se vtáhnu a vyjedu prsa na bar. Tak pojďte, procvičíme. Si sednout, vtáhnu, vytlačím nahoru. Hlava je v klidu, nepřidává se k pohybu. Aha, skvěle, zašimujeme si rameny. To je další prvek, který v choreografii bude. Bude dokonce zkombinovaný s tou vlnou. Ta kombinace je jenom na vás. Lepší je tam dát případně potom šimy, kdybyste nezvládali obojí dohromady, to šimy bude víc slyšet. Takže zkusíme si obrácenou vlnu a nahoře došimujeme rameny. Začínáme úplně v klidu a došimujeme. Aha. Ráda. Tak. A teď si zopakujeme kroužek pánví. Tentokrát to bude kroužek pánví v rovině, nebude výkyvný, takže to bude kombinace. Sunutí pánve ze strany do strany, známe, ček. A sunutí pánve dopředu, dozadu. Trénovali jsme u vlny, takže taky znáte. A tady připomínám, že dozadu jdeme ve vtažení, podsazení, snažíme se jakoby zabalit, zakladit, takže nevystrkujeme zadek. Ukážu teď fuj verzi. Fuj verze by byla dopředu a dozadu prohnutí, to nechceme. Takže jdeme dopředu, dozadu. Dozadu můžeme vtáhnout břicho, můžeme si pomoct i stažením zadku. Aha. Skvěle, zkombinujeme. Do strany, dopředu, do strany, ve vtažení, podsazení dozadu. A spojíme. Máme krásný pánevní kroužek v rovině. Takže nám nikam se nestřídají kolena, boky nám nejdou nahoru dolů, ale všechno je krásně v rovině. Ukážu ze strany. Vidíte, že nevystrkuju zadek, neprohýbám se. Aha. Tak, já teď maličko zacouvám dozadu, protože my s tím kroužkem půjdeme do strany. Vždycky, když jdu přední půlku, tak uvolňuji nohu, přenáším váhu do strany, dostoupnu tam a jednu zadní část kroužku do strany a do strany. Zkusíme na druhou stranu.
zase protlačil pánev dopředu. Vzpomeňte si na sluneční kruh, tam byl úplně stejný princip, tam jsme taky přenášeli váhu. Takže když si vzpomeňte třeba z burlesky, z videa s burleskou, tam jsme vlastně taky přenášeli váhu ve velkém slunečním kruhu, takže to znáte. Takže přenesu váhu do strany a vtáhnu dozadu, přitáhnu nohu. Já půjdu na zrcadlo, ať mě vidíte ze všech stran. Připravíme si nohu a jdeme. Půlkroužek dopředu, půlkroužek dozadu. Dopředu, dozadu. A jdeme na druhou stranu. Dopředu, dozadu. Krok, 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 krok. Horní část těla v klidu. Aha. Ještě si dáme jedno opakování. Vždycky protáhneme oblast beder. Rozhýbeme spodní část těla. Krása. Tak, zopakujeme si krouček bokem a diagonální postoj. Jdete náš velmi krásný fotogenický postoj. A musíme se taky krásně postavit, abychom nestáli v diagonále nějak zborceně. Takže hrudník ramena dopředu a bok do strany. A jdeme kroužek bokem. Ramena v klidu, pata nahoře. A přestoupneme, jdeme druhým bokem. Začínám dolů dozadu, nahoru dopředu. Znáte to? A pokud neznáte, pusťte si předchozí videa, kde si to všechno nacvičíte. Skvěle. Tak, zopakujeme si vlnu celým tělem, kterou také už jsme probírali, už jsme na ní narazili. Tak, je to vlastně to nabírání do podprsenky, nabírám, nesu dozadu. Jdu dopředu, nahoru, dozadu, dolů. Dopředu, nahoru, dozadu, dolů, přidávám pánev. Dopředu, odsadím, dozadu, povolím. A spojíme to krásně dohromady. Zkusíme si v chůzi. Zase jak stíháte, pokud nebudete zvládat budu v chůzi, tak si teď jenom procvičíte na místě a v choreografii tam dáte kroky a vlnu přidáte později. Nic se neděje, všechno v pohodě, jsme na Balkánu, tady se nic neřeší, takže budeme řešit ani jestli stíháme dvě věci dohromady, prostě to nějak děláme. Takže vlna a jdeme. Krok, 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 krok. Naberu zpátky, naberu zpátky. Aha, můžeme rozstřídat nohy, nebo nemusíme, zase to jedno. Já jdu teď přes pološpičky, ale klidně můžete přes celá chodidla. Rozstřídáme. Skvěle. Tak, všichni dáme vlnu, jak to zvládáme. Buď bude úžasná, dokonalá, třeba ze šiny ještě navíc, anebo prostě bude taková, jaká zrovna v tenhle moment je. Takže, to máme vlnu. Tak tam bude twist, bude krásný a velký, bude takové jako twistové důrazy. Takže, rozložíme pánu chodidle, povolíme kolena, vtáhneme břicho, krásně se vytáhneme, znáte to. A jdeme twist, twist, twist. Přidáme si hodně horní část těla, aby nám ruce nelítaly, ramena byla v klidu. Twist, twist. Takový opravdu velký, důrazný. To vlastně takový důrazný dopředu, dozadu. Přetáčím celou pánev. A jen tak se pustíme uvolněně. Aha. Takový twist pro radost, teď to v choreografii nebude. A twist je krásný pohyb, uvolňující, ale zároveň nám testuje naši koordinaci a izolaci. Takže si přidáme paže, krásné, pomalé. A ještě si dáme důrazy k twistu a jdeme. Důraz, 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 důraz. Aha, skvěle. Tak, rovnou si dáme důraz bokem, nahoru.
dolů, nahoru, dolů. Pracují svaly na popu. Druhý bok. Ještě to děláme. Tak. A povolíme. Skvěle. Tak. A všemi rameny jsme zopakovali, přemýšlím, co nás tam ještě v choreografii čeká. Vlastně žádné zásadní velké věci po technické stránce, spíš budou si to užít, dát tam pořádně velký pohyb a naučit se tři kombinace. Takže pustíme se do nich, do kombinací a potom je spojíme dohromady, budu se tam opakovat. A jednou bez sukně, jednou se sukní, což vypadá po každé úplně jinak, takže máte zdarma, vynásobíme na jednou kombinaci dvěma. Tak, pustíme se do kombinace první a trošku si zacouváme na ní dozadu. Budeme v té kombinaci potřebovat ujít trasu zepředu dozadu. Normálně s tou kombinací můžete nastupovat, ale je tam dvakrát, takže uběhnete docela velký kus třeba pódia nebo sálu, prostoru, ale protože zřejmě teď všechny tančíme ve svých obýváčcích, já nevím, ložnicích, nebo já nevím, kde tančíte, v chodbě třeba, tak tam tolik toho prostoru asi nebude. Takže my uděláme takový trik, kdy se v průběhu té kombinace vrátíme dozadu, ale potom to vůbec nemusíte dělat, až vyběhneme ze svých domovů a roztančíme se do široka někde na třeba nějakých krásných tanečních zábavách, plesích a třeba v divadle na vystoupení, tak využijte potom ten prostor, nikam se nevracejte a jděte třeba pořád dopředu. Tak, ale teď tedy se toho pustíme a půjdeme od pravé nohy a půjdeme krok sum, krok, krok sum, krok. Zapíchnu nohu, to je plnohodnotný pohyb, není jen tak mimochodem, ale má tam svoji dobu. Zapíchnu nohu, teď dám tu obrácenou vlnu a šimi rameny. Postupuju dopředu, krok sum, krok, krok sum, krok. Otočím se na dva kroky, dám ruce k boku a zašimuju bokem. Prostě tím bokem zatřeste, neřešte, jaký je to šimi, nebo to zatřást bokem. Takže zatřesu bokem. Tak. A protože už jsem se dostala docela dost dopředu a to jsem vlastně dopředu nějak extra nechodila, tak mi tu otočku před tím zatřesením bokem hodíme dozadu. Abychom zase měli místo zopakovat kombinaci. Krok sun, krok, krok sun, krok. Zapíchnu špičku, obrácená vlna se šimi rameny. Krok sun, krok. Krok sum, krok, můžu se zase maličko vrátit a zatřesu bokem. Krok sum, krok, v orientálním tanci není jeho psa, hejsa, dobrá hejsa, ale je to izolovaný pohyb, takže nám nepružíme v kolenou, neskáčeme, snažíme se jít tak jako decentně. Tady je stejně hlavní bude ta sukně, která vám tady, budu tady s ní máchat, udělá nám takový tam krásný ornament tam na vole do vzduchu. Takže kdyby vám skákala ramena, tak byste jenom odtahovali pozornost od té sukně. Takže izolujeme, co nejvíc umíme. Dáme si to ještě jednou, s tím, že se otočkou vrátíme, ale potom, až to bude tančit, kde bude spousta prostoru, tak se nikam nevracíte. Takže připravíme a jdeme krok sum krok. Krok sum krok. Zapíchnu, vlna. Krok sum krok. Krok sum krok. Zalezu trochu dozadu, šimi bokem a opakuju. Takže to bude naše nástupní taková úvodní kombinace. V hudbě jsou i tam ještě 8 dob, abychom se tak jako vzpamatovali. Můžete si tam třeba máchat sukní na místě, já to využiju tak, že si pustím hudbu a doběhnu aspoň na místo. Ale vy tam třeba už můžete držet sukni a třeba si tam udělat pár kroků na místě. Nebo potom v realizu třeba nastoupit od někud, pokud bude větší prostor, nechám to na vás. Tak, takže to je naše první kombinace. Zkusíme si ji na hudbu a já zatím to ukazuju bez sukně právě kvůli těm nohám.
ale už můžete klidně sukni držet a pěkně tam s ní máchat, držet jí, v otočce se vám sukně krásně rozblní, dáte jí v boku a zatřesete. Takže zkusíme na hudbu tuhle úvodní kombinaci. Začíná tam pár kroků, takže můžete přešlapovat na místě. No, možná to stihnu. Ha. Budeme ještě hodně opakovat potom i s tou druhou kombinací, tak se do ní rovnou pustíme. Jdeme na to. Tady trochu zeslabím, ať na vás nemusím křičet, to bych nerada. Takže my jsme si nastoupili dopředu a skončili jsme, že jsme ho třásli bokem. Máme ho tam krásně nachystaný v diagonále, tak tam rovnou dáme kroužek bokem. Kroužek. Tak. A protože to je Balkán a nemusíme tak dokonale izolovat, tak ten kroužek můžeme dát větší a trochu se tam jít i do kolen. Takže kroužek, otočím se, a paži levou dám nahoru, rameno je dole, pravou se budu ukazovat do diagonály a do té diagonály půjdu dva kroužky, pánví, je to spíš takový kroužek a půl, na konci vtáhnu břicho. A, takže ještě jednou. Zatřásli jsme bokem. A dáme velký kroužek. Otočím se. A jdu. Kroužek a půl. Vtáhnu břicho. A teď mám volný, nebo volný, ještě volný není, ale je nachystaný dopředu pravý bok. A já si přenesu váhu. Vytvistil ten pravý bok dopředu. Dozadu a pozor, dolů a nahoru. Bude to kombinace čtyř důrazů. Dvakrát twist, dolů a nahoru. A je tam docela dost času, nebojte se toho, ale budeme to víc cvičit. Stojím tady v pravé noze, vtáhla jsem břicho a pravým bokem jdu dopředu, dozadu, dolů, nahoru. Pojďte několikrát to projedeme. A pak ještě celou tu kombinaci samozřejmě. Připravím dopředu, dozadu, dolů, nahoru. Pravý bok dopředu, twist, twist, dolů, nahoru. A ještě jednou. Twist, twist, dolů, nahoru. Můžete akcentovat hřištěma, stahovat hřiště. Budou pak ty výrazy větší. Takže celá kombinace. Kroužek bokem. Raz, dva, tři, čtyři. Pomalá otočka na místě. Kroužek a půl. Vtáhnu břicho. Twist. Dopředu, dozadu, dolů, nahoru. Je to malinko rychlejší, ale ne moc. Tak, ještě jednou. A pak to spojíme dohromady. Kroužek bokem na místě. Otočka, kroužek a půl, vtáhnu, twist, twist, dolů, nahoru. Paráda. Spojíme si to od začátku s nástupem. Tak, fajn. Natláme sukní na osmko a jdeme. Raz, dva, tři, čtyři. Čili rameny, raz, dva, tři, čtyři, jdeme dozadu, ať se vejdeme a zašimuju bokem. A znova, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, dopředu. Otočím a zašimuju bokem. A teď druhá kombinace. Kroužek bokem, otočka, kroužek a půl, vtahnu. Twist, twist, dolů, nahoru.
Tak, to ještě není celá kombinace. Ta druhá, to první už máme, tu nástupní. Já jsem se ji přenesla s twistem, twistem dolů nahoru. A teď já si dám takovou přípravu na otočku. Ta příprava bude spočívat v tom, že se přetočím do šikma. Přetočím se s malými důrazy bokem nahoru. Bude to raz, dva, tři, čtyři. A přitom se natáčím bokem. Není to dlouhá cesta, takže všechno v klidu. A udělal jsem twist, twist, důraz, důraz. Raz, dva, tři, čtyři. Natočila jsem se bokem a viděli jste, že jsem zavřela ruce. Lokty mám nahoře, ramena dole, hlavu vytaženo. Uděláme si otočku, dáme si jednu pomalu, ale pak kdo bude chtít, tak si na konci může dát dvě rychlé. Příprava. A já ukážu dopředu, otevřu zase paže, ruka a špička mi ukazuje dopředu. A zabalím se dopředu. Takže otočka, výpad a zabalím. Pojďte zopakovat. Zabalím. Výpad. Zabalím. Mám pořád váhu v levé noze. V tom výpadu jenom lehce, ale přenesu váhu maximálně mezi, doprostřed. A zabalím. Pak rychlá verze té otočky bude raz, dva, tři, čtyři. Ale můžete na 4 doby udělat jednu pomalou otočku, já ji tam teď budu dělat, abych vás nevátla. A na konci si to trošku zamustíme, dáme se tam otoček víc. Takže od kombinace twistů váha je v pravé noze. A jdeme twist, twist, dolů, nahoru. Raz, dva, tři, čtyři, výh a zabalím. Teď trošku odjukám zrcadlo možná, ale to nevadí. Nějak se tam vejdeme. Takže celá druhá kombinace. Kroužek bokem, otočka, kroužek a půl, vtáhnu břicho, twist, twist, dolů, nahoru, příprava na otočku, pích, výpad, zabalit. Budu tam ještě natáhnout, mi to nevychází, jak se vždycky přiblížím od toho zrcadlu, ale nebojte se, pořádný výpad tam udělejte. Tak, to už jsme skoro u konce druhé kombinace. Už se to blíží, přijde vlna. Tak, já jsem udělala výpad, otočila jsem se a teď půjdu. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Co dělají nohy? Nohy si to tak odkručkujou. Ťap, ťap, ťap. Vyměním nohu. Ťap, ťap. Přesunu nohu. Takže to tak jako ťapáme do strany, ty nohy trošku můžeme křížit, a aby to vypadalo hezky, když ono o to zdí dost nebude vidět, takže nás to nebudeme přehánět. Takže ještě jedno nohy a přidáme si k tomu ruce. Budeme stlačovat ruce podél těla a pak je ukotvíme někde na bocích, pohodlně a zpátky už je tam necháme. Takhle jsme se dotočili z otočky a jedeme. Ťap, ťap, ťap. Noha vystřídá. Ťap, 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 ťap. Přidáme pořádnou vlnu. Ta vlna je spíš na místě nahoru, abyste se nemuseli nějak jako tam klátit a přenášet příliš váhu. Tak ji uděláme takovou decentní. Spíš vytahuju hrudník nahoru, než dopředu teď. No, takže taková svalová vlna, ona jako není malá, ale není ani nějaká příliš do prostoru, dopředu, dozadu. Takže otočka a jdeme. Raz, dva, tři, vyměním. Raz, dva, tři, čtyři a skončím vlevé, to se pravá je volná. Celou kombinaci několikrát dokola. Kroužek bokem, kroužek bokem, otočka na místě, do diagonály, jdeme kroužek a půl, twist, twist, dolů, nahoru. Příprava, zabalím se, výpad, otočím,
Vlna. Vlna. Aha, jste v levé noze. Skvěle, tak. A ještě jednou se zopakujeme tak jakože na sucho a pak se to dáme na hudbu. Maličko zrychlím. Kroužek bokem. Otočka. Kroužek a půl. Twist, twist, dolů, nahoru. Příprava, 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 výpad. A vlna, vlna. Tak. Skvěle, dáme se to na hrubu. Já se pokusím nechodit tomu docela tak blízko, ale prostoru je málo. Takže když budu dělat takovou skrčenou otočku, tak je úsporná z důvodu, abych neprorazila zeď, ale jinak samozřejmě ji pořádně otevřeme. Tak. Uvidíme, jestli to se vyjde, jestli to stihnu. Ale případně už tam už dávat kroky ze sukní, tam máchat. Ale to si myslím, že není problém, že stíháme dva, tak si je tam dáme. Takže to bude ke-do-lor, ke-do-lor. Jdeme na to, dáme si to ještě jednou. Už se na ní určitě těšíte, až tady s ní zamávám a rozvířím tady prach, který jsem myslela, že tu není, a on se vždycky objeví. Takže trošku prohýbeme vzduch v našich pokojích, ložnicích, obývácích a tak dále. Takže, my jsme skončili s vlnou tady. Teď bude část, která se dá tančit i ve dvojicích. Vypadá to moc hezky. Já vám tady bohužel asi dvojici nenasypnu, ani kdybych si vzala nějakého plišáka, tak to nebude ono. Ale ono celkem jako to z toho pochopíte, jak by ta dvojička mohla vypadat. Ale je to samozřejmě krásný i v solovém tanci. Stojí na levé noze. Přeneseme se šimy váhu na pravou nohu a vytáhneme se nahoru. Můžeme udělat whoops, na to zbudlesky. Tak, to je ten moment, kdy třeba ve dvojičce byste mohli jít proti sobě, opřít se dlaněmi a vytáhnout se nahoru. To už bude naše první doba kombinace. Tam ty doby jsou takový, jako v hudbě to je, ale není to úplně, řekla bych, logická pravidelná věc, takže si na to dáme pozor, ale já vám to budu počítat a všichni to pochopíme. Takže to bude naše raz, dva, tři, čtyři kroky. A důraz bokem je už zase raz,
2, 3, 4, raz, buja s bokem, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4. Teď jsem vám to, letem si to napočítala, pojďme se na to podívat trošku blíž. Stojíme v levé noze, přeneseme váhu do pravé, raz, vytáhnu se nahoru, krok, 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 důraz bokem do strany nebo nahoru, je to v podstatě jedno, já tam dávám do strany, ale klidně byste mohli i nahoru, takže který důraz se vám dělá líp. A je dobrý tam dělat jako velký pohyby, chápu, že velký pohyby tady asi neuděláme, ale prostě pořádně se tam rozejít a šup bokem do strany. Ruce zase můžete se zabalit, nebo je dát za hlavu, nebo kam chcete. Tak. Takže. Šiny, rameny. Raz, dva, tři, čtyři. Raz. Jdu ty samý kroky na druhou stranu. Dva, tři, čtyři. Raz. Důraz bokem do strany. Dva, tři, čtyři. Otočka taková pomalejší, nemusím jít až dopředu. A dotočím se na místě. Ruce buď tady, nebo tady, je to jedno. Aha. Tak, zopakujeme a pak to dáme na hudbu. Všechno spojíme dohromady. Takže, přenesu váhu se šimi. Hups nahoru. Raz, dva, tři, čtyři. Raz. Dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři. Opakujeme ještě jednou, ta dvojička tam bude jakoby dvakrát, pak kdybyste to opravdu tančili v dvojici, můžete jít k sobě a od sebe a vyhrát si s tím. Takže tohle tam dvakrát zopakujeme. Dáme si to na hudbu, všechno dohromady pořád opakujeme, i to z toho začátku. Pořád si ještě nechám jenom legíny, abyste viděli, co dělám nohama a pak si samozřejmě dáme i ze sukní. Tak, jdeme to. Aha. Myslím, že tady vyplaším dneska nejenom prach, ale i sousedy. A třeba sousedi tančí taky, co já vím. Tančí tady se mnou teď. Tak.
úplně všechno, já vím, že tomu nevěříte, ale je to tak, už tam nic dalšího nebude. A teď vlastně poslední část, kterou jste právě slyšeli, bude taky opakování, ale malinko se ho okořeníme. Takže měli jsme jedno opakování druhé části a teď se zopakujeme první část, to byl ten nástup, to jak jsme šli tady s tou obrácenou vlnou a šimi rameny. Ale my se dáme do kroužku a tam, kde byla otočka a zatřesení bokem, tak si dáme dvě otočky. Kdybyste nestíhali, dáte si jednu. Když nemáte dvě otočky, někde tam jednu a bude to v pořádku. Tak, takže potom opakování, dojeli jsme vlnou zpátky, takže už nebudou dvojičky, ale od pravý nohy vyrazíme do kroužku, velkého jednoho kroužku, nebo úsporního malého zase podle prostoru. A půjdeme. Raz, dva, tři, čtyři. Teď jakoby zády z kroužku. Vlna. Po kroužku. A teď by byla otočka a šimi bokem. A my uděláme dvě otočky. Ale takový spíš jako otočka a půl, tři čtvrtě. Protože pořád jdeme po kroužku, tak ono se nám to zkrátí a stihnete tam jako nic. A pokračujeme. Raz, dva, tři, čtyři, špička, šimi, raz, dva, tři, čtyři, točka a točka. Jo? Tak, ještě jednou na hudbu a přidáme se tady ten kroužek. To samé, co jsme šli dopředu, teď jdeme do jednoho velkého kruhu, nebo když máte mini prostůrek, tak jdete, snažíte se sukní seschodit a představujete si, jak to bude úžasný, až se rozeběhnete v prostoru. Tak, od začátku, ještě pořád bez sukně, pak uděláme takový magický trik a přidáme sukni. Na začátku už se připravujte, chystejte si krásný postoj, hrdý. Jak budete chtít, nebo se můžete taky netočit, jenom tam máchat sukní a počkat si na velkou pózu. To je kouzlo, co? Ha! Teď mám sukni. Doufám, že ji máte taky, nebo alespoň něco, co můžete za sukni vydávat. Nějakou tréninkovou sukínku, nebo imaginární super sukni, kterou budete máchat. Takže, jak s tou sukní budeme pracovat? Ideální samozřejmě sukně, vůbec si teď nemusíte mít, ale tak jako výhledově a do budoucna. Je sukně, která má minimálně kolo a půl, to znamená, že když ji zvednete někam sem, tak pořád máte sukni i dole. Neukázali jste teď kolena, nebo Bůh ví co. A dvoukolová sukně, to můžete zvedat až někam za hlavu a pořád
dlouhá. Kolová sukně, což je takový jako asi teď limit toho, aby nám to s tím šlo, dáte ruce do upažení a sukně se vám nezvedá od spoda. Takže ideální kolo a půl, abyste sukně zvedli aspoň sem. Ale pro náš tanec dneska stačí více na cokoliv. A když ukážete kolínko, protože vám sukně vyjde trošku víc, tak se nic nestane. No a co? Se sukní se snažíme pracovat tak, abychom ji co nejvíc ukázali. Chceme ukázat, jak je široká, veliká, květinová, nebo puntíkatá, pruhovaná, co já nevím, jakou sukně máte. Když budeme držet sukně někde dole a budeme pokrčovat lokty a držet se sukně u těla, tak ji vůbec neukážeme. Mohla by být třeba úplně úzká a nebyl by v tom rozdíl, takže my ji chceme hodně ukázat. To znamená, snažíme se mít co nejvíc prostoru kolem sebe. A třeba když na začátku nastupujeme, tak ji pořádně kolem sebe promácháme třeba takhle jako do osmičky trochu. Neděláme jenom roboticky ze strany do strany, ale nabíráme do ní vzduch, ukazujeme, jak je širokánská. A pokud není, tak stejně mácháme a tváříme se, že je. Zase, kdybych na začátku dělala tohle, tak je to škoda. Takže co nejvíc prostoru kolem sebe. Na začátku budeme sukni mít, pak ji chvíličku pustíme a pak ji zase chytíme. Ukážu vám, jak to bude vypadat. Moje nohy teď zmizely, jdeme návratná, tak doufám, že jste si je dobře prohlídli předtím, protože teď už z nich moc neuvidíte. Jdeme na nástup. Na začátku je nějakých těch 8 kroků, tak tam můžeme se sukni tak jako mydlit úplně libovolně. A nastupujeme od pravé nohy a jdeme. Raz, dva, tři, čtyři, zapíchnu nohu, aspoň ta špička tam musí být vidět. Obrácená vlna a šimi rameny. Raz, dva, tři, čtyři, otočka, otevřu krásně paže a zašihuju bokem. Tu sukně si stáhnu právě, teď dává smysl konečně k boku, takže ten bok tady hezky je vidět. A opakuju. A po opakování máme kombinaci číslo 2. Kroužek bokem, kroužek bokem a pouštím sukni. Takže první opakování kombinace 2, už nějak moc čísel na mě, je bez sukně. Druhé opakování bude ze sukní, takže právě potom to bude vypadat, že to je úplně nějaká jiná část. Diváci se to nebudou pamatovat, budou mít trošku povědomí a budou si říkat, zase nějaká novinka. Takže první kombinace je bez sukně. No, tady to všechno děláme nejprve bez sukně. Dvojičky děláme taky bez nějaké zvláštní práce se sukní, ale ta sukně tam bude pracovat sama od sebe, protože my tam třeba můžeme nakopnout tady tou nožkou a v otočce se nám sukně roztočí, takže nebojte se, ona pracuje za vás teď. Ale když budeme opakovat kombinaci číslo 2, tak uděláme kroužek bokem a v otočce si chytneme sukni a otevřeme ji. Jak to dělat? Jak se dá dobře chytit sukně? Ona vám to pomůže ta otočka. Protože ta sukně se vám trošku v otočce otevře a vy ji pak s nás chytnete. Stejně ji chytnete někde tady. Nedělejte to, že byste se nějak tady zlobili a začali lovit z běsila dole, nevypadlo by to hezky, a protože by toho být malinko nebezpečný. Takže chytneme sukně tam, kde ji chytneme, na bocích, a doručkujeme nenápadně, kam budeme potřebovat. Je vždycky dobrý tu sukni držet někde tak jako skoro až u konce. Nechat si třeba tady v mém případě, protože mám volánovou sukni, tak si nechat trošku ozdobný volán na konci, nedržím to až někde tady, ale zase, čím dál tu sukni držím, tím víc ji můžu otevřít. Kdybych ji držela tady, tak zbytečně se připravuju o velký kus sukně. Takže doručkujeme někam tak, dejme tomu poslední volán, nebo si kousíček, 10 centiáků od konce, a opakujeme druhou kombinaci. Kroužek, otevřu
otevřu, nechávám se asi jenom tady, nemusím to stupně zvedat. Kroužek a půl, twist, twist, dolů, nahoru. A připravuju se a zavírám sukni. Otevřu sukni, otočím se, vlna a počkejte. Tady jsem vlastně zavřela, takže nejprve tu sukni dolů a pak už ji nechám dole. A jdu potom po kruhu a tady si zase sukni už naplno užiju, hlavně v otočkách, bude krásná, protože se nám krásně otevře. Je to taková opravdu spíš otočka a půl, nejde se to dvě otočky. Tak, mám, že to je jasné všechno, kdybyste měli nějaké dotazy k sukním nebo technice nebo ke smyslu života, tak mi s důvěrou napište, všechny otázky zodpovím. Samozřejmě 42, rozumíme si. A jdeme na celou choreografii, několikrát si jedeme, už takhle vypadá plná polní, plná balkánská polní se sukní. Připravte se, chytněte sukni, hned na začátku ji potřebujeme a jdeme na to. Pořádně zatočíme a dejte to všechno, pořádně zamáchejte, samozřejmě, že v rámci možností a prostoru, hlavně si neubližte, nezničte si byt, i když by to mělo pak ten správný balkánský duch, když by padaly talíře, obrazy a tak všechno. Takže dáme si to ještě. A vy se to můžete pak samozřejmě víckrát pustit si video znovu, zase ho uložím, nikam vám nezmizí a můžete balkánsky řádit třeba třikrát po sobě. Tak, jdeme na to, připravte sukně, otevřete hrudníky a jdeme na to. Thank you.
zvládli jste celou mini balkánskou choreografii. Na závěr se protáhneme, aby nás zde nic nebolelo a vzpomínali jste mě jenom dobrém. A pojďte rozložíme vám v chodidlech. Nádech a výdech. On se zadýchala u toho, doufám, že vy taky. Dnes jste pořádně rozprobíli oběh. Na ramena. Za zadu dopředu. Oběh se zadu dopředu. Zakulatíme, povolíme hlavu. Prodýcháme pořádně do žeber. A mezi lopatky. A rolujeme přes kulatá záda, obratel po obratli. Uvolníme ruce, ramena, zakýváme hlavou. Rozstřídáme kolena. A rolujeme nahoru. Opřeme se o bedra. Protlačíme pánev dopředu. A vrátíme. Nádech nahoru, můžeme se víc rozkročit. Vytáhneme ruku do dálky. A za ruku nahoru. A nahoru. Povolíme. Vytřebeme všechno. Vyskáčeme. Povolíme nohy. Povolíme ruce, obličej. Všechno. Jdeme nádech. A výdech. Usadíme ramena u sebe. Mějte se krásně. Zatančíte si choreografii, kolikrát jenom chcete. A pořádně si zařaďte. Zařaďte asi tady to slovo vůbec. A se sukní. Já vám moc děkuju za dnešek. Napište mi do komentářů, jak se vám video líbilo, jak se vám líbil Balkán. Budu moc ráda, že si to udělá radost. A klidně se podělte i o inspiraci, co byste rádi tančili příště, co bych pro vás mohla připravit, abychom tančili zase proti krvomyslnosti. Myslím, že dneska Balkánem se nám to povedlo úplně na plný pecky, protože Balkán je, tam asi krvomyslnost vůbec neexistuje. Mějte se krásně a zase příště.